Kde mělo pořádně toho točit. Já bych asi udělala to, co běžel. Děláte. Ho, ona byl taky jedna. Evidentně nemáme se střelbu v rublavi. My to bez toho tam bych se opukla, tam řekl asi. Na to nechci mít. No. Až moc veliká, ale dostala tam teda bodu 10. U střelby jsme uvažovali, že bychom ji dokonce vyloučili za hluchotu, ale nakonec jsme se shodli také na 10. Já jsem čekala, co to chcete strhnout. Že hluchá. U hole tam byl, samozřejmě jste viděli všichni, že tam bylo vždycky při nápřehu úlek, ale zase tam bylo takové, že okamžitě šla mezi psovoda a toho útočníka, takže tam bylo bodů 7. Takže prospěla výborně. Prospěla výborně.